Zřejmě nejoblíbenějším sportem mezi dětmi odedávna byl a dosud je fotbal. Tato kolektivní hra je populární ve všech koutech světa a to zřejmě také proto, že je velmi jednoduché s ní začít. V podstatě stačí pořídit si míč a chuť sportovat. Tu rozhodně mají kluci z Dolních Dunajovic, které jsme zastihli na hřišti v čase pravidelného turnaje fotbalových přípravek. Turnaj je pořádaný na podzim i na jaře v určitých intervalech. Většinou to je jednou týdně s tím, že zůstává jeden víkend volný, aby v případě nepříznivého počasí se mohl nahradit nepořádající turnaj. A funguje to tím způsobem, že jsou tady tři kategorie dětí, předpřípravka, mladší přípravka a starší přípravka. Dojedou soupeři třeba ze 4 až 7 z 8 vesnic a rozlosováním prakticky hraje každý s každým, jo, vždycky v té dané kategorii. A jaké týmy se účastní? No, na dnešní den přijeli týmy z Ústopečí, z Lednice, z Moravského Žižkova, z Mikulova, z Břeclaví a místní Dolní Dunajovice. Mládež jsme tady měli prakticky vždycky a v současnosti prakticky jsme se dostali do fáze, že už jenom děti teďka aktuálně hrají soutěž, protože v nejstarší nebo v mužské kategorii pro nedostatek hráčů, tak soutěž teďka nehrajeme. Dobře, Matý, výborně, výborně. Tady ten turnaj těch přípravek je prakticky jakoby okresní soutěž. Jo. My tady třeba přípravku máme od roku 2000, kdy dřív se hralo tak, jak hrají dospělí, jednokolově každý víkend v rámci nějaké skupiny, ale tady ten systém se převzal po zkušenosti ze zahraničí a je tam ta výhoda, že ty děti hrají pravidelně třeba se 4 z 5 soupeřama a je to pro ně atraktivnější. Sjede se i velké množství rodičů, takže i ta podpora, jo, to fandění tam je zajímavější, jak když hrají jenom 2 mužstva proti sobě. A je mezi dětmi velký zájem o fotbal v Dolních Dunajovicích? No, jak dá se říct, je to jak kdy. Jednou je to, má větší zájem víc dětí, pak zase je útlum, je to taky dané ročníkama, jo, jestli je víc chlapců nebo dívek. A celkem zatím se nám to teďka daří zase jako držet na nějaké úrovni. Byla doba, kdy jsme měli 20 dětí, pak zase to se snížilo třeba na 15, na 12 dětí. Teď se pohybujeme někde kolem 10-12 dětí. Celý ten sportovní areál je majetek obce, který máme bezplatně pronajatý a obec nám pomáhá ještě tím způsobem, že každý rok vypisuje dotaci a my tady tu dotaci využíváme a z těchto prostředků celý areál provozujeme. Zatímco na velkém hřišti hrála přípravka, na tom malém své fotbalové umění pilovala předpřípravka. Celého turnaje se zúčastnila asi 100 dětí a to samozřejmě za velké podpory svých rodičů. My jsme tady s Vojtou Pavlíkem jsme řekli, jakože mamkám, že chceme hrát fotbal, tak jsme za ho začali hrát, chodit na tréninky a pak nás to začalo hodně bavit a hrajeme to doteď. A co vás na fotbale nejvíc baví? Co vás nejvíc motivuje? Asi střílet góly. A máte nějaký vzor? Máte nějaký idol? Ano. Já mám vzor Ronalda. Já Lionela Messiho. Já Neymara. Jo. Super. Ronaldo Cristiano. Taky Ronaldo. Ronaldo. Já hraju fotbal od první třídy, 4 roky. Baví mě dávat góly. Dneska jsem dal 3 nebo 4 góly, takže mě to dneska jde. Já už hraju od 4 rok taky a strašně mě baví fotbal. A kluci, prozraďte mi, jak vám to dneska šlo, jak jste spokojení. Já jo. No, zápasy jsme všechny prohráli, ale góly jsme dávali. Jeden zápas. Jo. Takže ještě uvidíme. Tak možná ještě vyhrajeme. No určitě, určitě. Takže se těšíte na další zápas? Ano. Od minule se brankář hodně zlepšil.